Na čár. Pozdravuj Johanku a řekni, je za ní za chvíli připlavu. Ty musí mít strach. Neutíkej. Tudu. Ahoj, ahoj. Tak pozdravuj Johanku. Plavli se za ní a řekni Johanko. Já jsem tady kachnička z jezera. A tady tvůj tatík Pavel mě zkázal, že tě mám pozdravovat. Tak já už plavu. Čau, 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 čau.